Ahoj kamarádi, já vás moc a moc zdravím. Dlouho jsme se neviděli z důvodu všech těch opatření. Měli jsme hrát 25. února v klubu Kocour s Johankou a s kapelou Druga, ale bohužel to nevyšlo a tak to máme přesunuté na 15. dubna, jestli si pamatuju. Je to tak. Místo toho bych vám teda rád teďka zahrál písničku, která je o tom, jak se má milovaná žena poprala s mými vlasy v době této krize, v době, kdy jsou zavřené všechny holičství, kadeřnictví a tyhle služby. Píseň se jmenuje Strojkem. I když se mi k tomu už nechce vracet, řeknu vám na podzim 2020, stalo se mi to, co na jaře. Já nevěděl, jak zavřeli celý svět, holiči a kadeřnice, jak by smet, kdo pokrádí moje kadeře. Vše, co bylo na hlavě, to bylo křivý, ráno vypadal jsem jako zrálé kivy. Tak žádám ženu zlatíčko, co kdyby si byla té velké lásky, podívala se mi na ty moje vlásky a pokrátila je maličko. Moje žena milá to zabila a vzala to strojkem, že prý má patka řídka, není in. A tak jako po másle šlo to tím strojkem dolů z hlavy mé na můj klín. A tak díky téhle velké krizi připadám si jak ti herci v televizi, jako Vašut, Čermák nebo Bruce. Jediné, co mě na tom trochu rmoutí, realita v ní mé kouty. Života mám odžito kus. A tak chodí ulicemi ode dneška, žena moje za ruku jí drží pleška. Pro mě, za mě není dohráno, bez velké deky chodí konec konců, mezi námi spousta dobrých borců, Polreich, Fanánek či Vojtáno. Moje žena milá to zabila a vzala to strojkem, že prý má patka řídka, není in. A tak jako po másle šlo to tím strojkem dolů z hlavy mé na můj klín. Dolů z hlavy mé na můj klín. Tak díky moc, mějte se krásně a buďte zdraví. Ahoj.